Ok, a panové, vítejte u krásného videa, jmenuji se Tomky Zakot, vítejte u krásného videa, dneska neděle, krásný den, vítejte přátelé, je to angličtina, nějaká japonština, korejština, Rusko, Čína, Německo, Francie, Amerika, angličtina, Itálie, vítejte přátelé, dneska tu máme další hru, která se jmenuje Puzzle Box, budou teda prostě boxy, nukačovaněvá, dejte odběr, dáme si play tu langue, a jasně, tu angličtinu, pane bože, nechápu, zpátky. Zpátky, dáme pucle, prosím angličtina, že by, angličtina, prosím, pucle, výborný, angličtina to nechápu, ale i tak to videjko si užijte, ona tu není ta angličtina, to američtina, ok, přátelé, je to angličtině, jasně, level 0-1, to je stejný jako angličtina, jasně, boxík, to otevřeme, moment, nahoru, páčka, co tu máme, to je trezor, ok, to je trezor, tadyk, moment, zpátky, takhle, yes, funguje to, cože, to je další trezor, pane bože, podeš doberem, je co normálně než Granny, Evelyn a taky Granny Mody, i taky Slenderman a i další roky, přátelé, cože, to má další, samozřejmě je to, ten, jmenuje ta věc, prostě safe, ok, to nechápu, funguje to, baby, další level, cože, to máš 6 level, ok, přátelé, dneska otevírám savey, zatím mám 6 levelů, co tohle opening? Opening, jasně, máme tohle, dáme OK. A už to chápu, co mám dělat, už to chápu, moment, už to chápu. A co dál, přátelé, co dál, že by? Funguje to, level semíčka hotová, dneska otevírám boxy a uvidíváci si z toho série na 2. A co díl, to se uvidí, co je kód? Já neznám kód, jinčka. Moment, to je osmička, že by? 8. No panové, jsou na konci, nevím, co mám dělat, velký problém, těžký, jako, prosím. Co mám dělat, to musím otevřít, easy boy, konečně, 8 level hotový, cože, to je kore, moment, nemám kód, velký problém, osmička, že by? Closet, 8, level 8, nebo 9, jak to, že mám uhlánout, co mám dělat, co dělat, moment, 28, to nefunguje, 89 nefunguje, pane bože, co dál mám dělat, moment, zastavíme, všechno znáte, přátelé, všechno znáte. Já jsem konci, nevím, co mám dělat, napojeda, prosím, napojeda, yes, hint, napojeda, jasně, ok, co to je reálně, co to je, dáme ok, moment, napojeda, výborný, hint, skvělý, úplně skvělý, výborný, přátelé, úplně skvělý, úplně výborný, má to, to by skoro, ale rád něco vám dělat teďko, napojeda mi nepomohla, výborně, k ničemu, velký problém to znova, dám to znova, ok, dáme to znova, cože, to je devítka, a mi to nevrátí ty diamanty, mi to nevrátí ty diamanty, to jsme uložené, to je to, že, pane bože, dáme to baby znova, dáme si mega dojících. Když skončíme level 6, tak to bohužel nejde dát, vidíte sami to open, je to hint, a nemůžu si nic dělat, bohužel, přátelé, to nejde, má 15 diamantů, ok, moment, 2014, moment, že by, to fungovalo, on to funguje, ok, on to funguje celou dobu, což nechápu, to fungovalo celou dobu, napadá velký problém, cože, to fungovalo celou dobu, oh my god, to jsem nechápal, to funguje celou dobu, to nechápu, to funguje celou dobu, ok, přátelé, už se někam jsem dále, devítka bude hotová, jasně, to napojeda, semička hint, dáme hintík, ok, dáme ok, přátelé, to je password, jednička, že by, jednička, to nefunguje closet, dáme 4, mám 12 diamantů, máme level next a je to hotový. Level 9 hotová, oficiálně level 9 hotová, jsme to dali. A co dál, přátelé, v této části je tu level 11. Výborný, jsem pastí, co nechtěl dát. Je tu level 10, jinčka, 9, moment, 6. Pane bože, jsem konečně to, nebo to nedávám, já to nedávám. Zkoušel každé číslo, které mi padne a nikam nic, nikam půjdu dále, se kým mi je to jedno, i tak to video vidíte, 5, 6, jednička, moment, velký respekt, 5, moment, pojď, 3,
Ne, pětka. Teď. To se divně hýbe. Pětka. Tak to mám dělat celou dobu. Trojka. Moment, trojka, trojka, trojka. Yes, pojď. Trojka, žeby. Pětka. Pane bože, já to nechci točit do kolečko karetem, mě to bolí ta ruka. Pětka, pojď. Teď. Pětka je hotová, baby. Snad to dáme. Trojko, podlužuju, to nechci dělat. Prosím, trojka, tři, dva, trojka, žeby. Jak to, že dal jsem pětku? Aha, to se otáčí. To se otáčí, moment, moment, moment. Takže dám sem, ne zpátky. Sem, výborný. Pětka, není vyřešená. Co chvíli to nedávám, ale snad to dáme. Chápu správně, co mám dělat, jo? Dělám sem trojku, kdyby. Tak to nefunguje, zpátky. OK, to jsem nechtěl dávat. OK, samička. Na to mrdám, na to nervy, fakt. Pětka je vyřešená, sledováci, krátkici, mám s vlastníkama, velký problém, krátkicích. Je to tam, je to tam, ještě semička, moment. Mrdám to, já bych chtěl bocha do stolu, ale bohužel to nejde psát, ale ten stůl je nový, OK. Takže jsme zase zpátky na začátku šmirýka, jsme skončili, pětka je hotová, jo, trojka je taky hotová, snad, není, cože, jak to už není ta pětka hotová, nebo ta trojka, jak to mám chápat správně, trojka je hotová, jo, trojka je hotová, pětka hotová, trojka musí být hotová, pojď, bože semíčka nejde nějak otevřít, moment, pětku vem, sráči, vem tu pětku, pane bože, mě to bude v ruka reálně, na to nemám nervy, mám to nervy, velký problém, respekt, jasně, pětka, pojď. Pětka je autová, jo, chápu správně, že je pětka autová. Trojka autová, semíčka, pojď. Jak to, že jsem klíkal do semíčku, střátelé, mám to nervy. Za to klíkal do semíčku, mám to nervy, nemá to nervy, dáme tohle, no se na leďák, moment, OK, nějaký na leďák. Dáme třeba tohle diváci, to je jedno, ne, dáme tohle, takhle tak, jdeme na leďák, baby, je to puzzle box, dáme OK, přátelé, a nebude z toho ani jeden díl, je to puzzle box, dáme tohle, přátelé, dáme to na série, bude to prostě jeden díl, přátelé, je tu aplikaci, dáme tohle, pánové, dáme tohle, dáme si to uložit na leďák, OK, je to puzzle box, dáme si na tuto hru, ale se u další nových her, tak zatím, přátelé, a čau čau.